V dnešním videu se podíváme na to, jestli umělá inteligence dokáže vytvořit quest do hry Kingdom Come Deliverance. Před nějakým časem jsem viděl přednášku od Dana Vávry, kde mluvil o game designu a návrhu questů do hry Kingdom Come a dopodrobna tam popisoval ten proces a to, že napsat takovýhle quest zabere docela dost času a hodně A4. Na Kingdom Come tuším dělalo nějakých 200 lidí, teď nevím, kolik z toho bylo přímo quest designérů, ale napadla mě taková šibalská otázka, jak je na tom vlastně momentálně AIčko a zda by dokázalo Danovi nějak s těma questama pomoct. A tak jsem se zeptal chatu GPT, jestli by mi vytvořil nějaký vedlejší quest do této hry. Takže jednalo by se o volitelný quest a zadával by ho někdo ve městě. Quest by měl být složitější a měl by mít víc řešení. A on mi na to odpověděl, samozřejmě rád ti pomůžu navrhnout volitelný quest pro hru Kingdom Come Deliverance. Tady je návrh na složitější quest s více řešeními. Název questu, tajemství starého hrnčíře. What? Přiznám se, že tohle jsem úplně nečekal, ale o to víc to vzbudilo moji zvědavost a jdem se na to vrknout. Takže quest nám zadá postava Oldřich Hrnčíř. Hrnčířství v téhle době asi jako dává smysl. A lokace zadání je město Raté nad Sázavou. Hustý, to AIčko se fakt orientuje. Já se to teda pokusím nějak nasimulovat, jak by ten quest vlastně mohl teda vypadat. Takže by potřeba vyrazit do Ratají. A jelikož jsem tady někde u Talmberka, tak bych měl vyrazit na cestu. Takže cesta je před námi dlouhá a jelikož hraju hardcore mod, tak si tu cestu nemůžu urychlit a ani nevidím mapu. Respektive mapu vidím, ale nevidím, kde jsem. Každopádně, když tady tu hru mám docela dost rád, má takové speciální místo v mém srdíčku, tak by se dalo říct, že tu oblast znám v podstatě naspaměť. Takže tady pojedu po lesní cestičce, hezky lesem. A no, tady jsem asi blbě odbočil a už jsem ztracený. A co čert nechtěl, samozřejmě jsem narazil na tábor kumánů. To nemůžu nechat jenom tak a tuhle škodnou je potřeba odstranit. Ale co bych si špinil šat, pošlu tam mého psa. Vořechu, trhej! Takovýhle výsadek jsem nečekal, ale snad to zvládne. A tohle nezní moc dobře, aspoň tohle pro vořecha. Jak vždycky říkala moje máma, běž a vem to do vlastních rukou. Zkusil jsem to nejdřív technikou, ale srabák, že tady zestřelím ze zhora, jeden se dal na útěk. Ale úplně to nezabralo, naštěstí jsem už ostřílený bojovník. Jedna rána, jeden kill, nejsem cheater, ale skill. Parťák se dal zase na útěk. Vrať se ty zbavilče. Tu máš čardáš. Tenhle mě prohnal, ale jo, je po něm. Když jsem konečně vyjel z lesa, tak jsem zjistil, že absolutně nevím, kde jsem. Ale vořech se vrátil. Ne, kecám, vím úplně přesně, kde jsem. Udělalo se nám trošku horší počasí, ale Rataje jsou už blízko. Když jsem tam dojel, tak jsem si řekl, že se ohřeju pěkně v krčmě a koupím si tam nocleh a schovám se před tím deštěm, když tu náhle, koho to nevidím. Oldřich Hrnčíř. Ach, dobrý den, pane. Mohl byste mi pomoci? Jsem v zoufalé situaci. Co se stalo? Ztratil jsem vzácnou rodinnou památku, starou keramickou nádobu. Má pro mě velkou sentimentální hodnotu a nemohu ji nikde najít. Můžete mi pomoci ji najít? Samozřejmě, rád pomůžu. Kde jsi ji viděl naposledy? Naposledy jsem ji viděl na trhu. Měl jsem ji s sebou a najednou zmizela. Možná mi někdo ukradl, nebo jsem ji někde zapomněl. Dobře, začnu na trhu a promluvím s pár lidmi, možná se něco dozvím. Tak tady máme úvodní konverzaci s Oldřichem Hrnčířem. Popravdě dialog od toho AIčka nic moc, jako aby mi někdo vykládal, že má sentimentální hodnotu ve středověku, no já nevím. Zní to prostě divně. Navíc už jenom to, že by takhle zastavoval kolem jdoucí a prosil, aby mu pomohli takovouhle věcí, kterou by mohl řešit sám, no nevím, nevím. Ale uvidíme dál. Taky ta zápletka mi přijde dost divná, jakože když je to prostě hrnčíř a někde na trhu tam prodává ty svoje nádoby, tak proč tam bere nádobu, kterou prodat nechce prostě, je to takový... Možná to mělo sloužit jako taková reklama, jakože to je vlastně vrchol toho jeho keramického umu. No a možná nad tím až moc přemýšlím. Nebudu do toho šťourat. Každopádně řekl jsem si, že půjdu teda na trh. Jak se říká, z kůží na trh. A to i v tomhle počasí. Naštěstí místní obchodníci jsou tady, když na ně prší. A nechají si pršet rovnou na hlavu, ani nejsou jde schovaní. A prodávají tady ty svoje věci, tady ten třeba tady to zmoklý zelí. Ale aspoň už je umytý. Půjdu se zeptat i toho pána. Dobrý den, mohl bych se vás na něco zeptat? Můj známý Oldřich ztratil vzácnou keramickou nádobu na trhu. Neviděl jste ji náhodou? Oldřich, říkáte? Ano, pamatuji si, že měl nějakou krásnou nádobu, ale pak jsem viděl, jak kolem něj kroužil nějaký muž v černém plášti. Možná vám to pomůže.
Díky za informaci. Víte, kdo ten muž v černém je? Ano, říká se mu Ludvík. Je to takový podezřelý typ. Často ho vídám v opuštěném skladišti na okraji města. Buďte opatrný. Není to žádný svatoušek. No dobře, ale tak proč zrovna řekl, že to je Ludvík? A začal s něčím, že to je muž v černém plášti. Zdáme se ještě někoho dalšího. Víš o tom něco? Ne, nevzpomínám si na žádnou nádobu. Ale ten muž v černém, toho jsem tu viděl ale několikrát. Zdá se, že se tu objevuje jen, když je něco nepoctivého ve vzduchu. Nějak zvlášť užitečná informace, ale dík. Tak tedy dobrá, Ludvíka jde najít v jedné z méně frekventovaných částí města, opuštěném skladišti, tak jsem chodil po ratajích a hledal to skladiště. Stejně jako vy můžete najít tlačítko tady pod videem like a hned vedle něho odběr. Haha. Každopádně pomůže v černém ani stopy, až se nakonec zaštěstilo. A našel jsem ho tam, kde bych ho nečekal. Pěkně schovanýho. Máme tři možnosti, jak z něho tu vázu dostat, buď to diplomacií, bojem, anebo krádeží. První jsem zkusil samozřejmě krádež, aktivoval jsem perk Chameleon a pokusil se ho okrást, ale ten šmejt prostě to tušil a sednul si zádama ke stěně. Tak jsem si řekl, že to půjde pozlým, ale očividně mě znal, takže tohle taky nebyla cesta. Takže nakonec diplomacie a skončilo to tak, že jsem mu nechal 50 grošů. Za to jsem dostal informaci, že už tu vázu nemá. A že ji střelil alchymistovi magistru Zikmundovi. Ty jména bych řekl, že docela do toho sedí, to se tomu ajíčku daří. No a tak jsem ve večerních hodinách, ještě než Zikmund zavřel krám, tak jsem se šel k němu podívat. Jo, on tady má strážnýho. Zdraví magistre Zikmunde, hledám starou keramickou nádobu, která patří mému příteli Oldřichovi. Slyšel jsem, že ji máte. Ano, mám ji. Ale není na prodej, je velmi vzácná a používám ji ve svých experimentech. Možná bych ji mohl pustit za správnou cenu, nebo pokud mi přineseš něco na oplátku. Co byste chtěl výměnou? Nebo je vzácnou bylinu zvanou noční stín. Najdeš ji v lese za městem, přines mi ji a nádobu ti vrátím. Takže vzácné byliny se ti zachtělo. Noční stín, to zní úplně magicky, chtěl bys z toho míchat žhavé lektvárky. Já mám lepší nápad, já tady nebudu běhat po lese a jenom se ti tady takhle hezky porozhlídnu na drzo, jestli tu nádobu tady někde nenajdu. Co? Do koho jdeš? Tady je tam někdo. A takový rány. Tohle bylo jasný, že tohle skončí šarvátkou. Tak, dobrý strážný to schytal. A my se podíváme po té nádobě. Keramických nádob je tady spousta. Žádná nejde sebrat. O, už je vzhůru. Kam bere roha. A magistra Zikmunda tady nechal samotnýho. Tak ho kuchnem. Promiňte Zikmunde, ale Oldřich tu vázu má moc rád prostě, no. Radši tady zavřeme, aby nikdo neviděl náš zločin. Skoro bych řekl až zločin zvláštně. Ježišmarja, on se vrátil. A zase zdrhá. Ježiš, to je zdrhač, akorát že zdrhá do zdi. No, nebudu ho zabíjet, jenom ho omráčím. What the fuck, on umřel. Ach jo. Prohledáme ještě magistra, jestli má tu nádobu. No jo, byla tam. Měl v ní mast na mazání na klouby. Každopádně násilí není na místě, tak jsem to vrátil zpátky a půjdeme do lesa najít, jakže to říkal, noční stín. Takže takový Black Lotus ve Vovku. Občas se teď člověk prostě musí zastavit a rozhlídnout se, jaká je to krása. Tak jo, podvečer za deště jsme se vydali do lesa a po dlouhém hledání... Ne, to je mochomůrka. Po dlouhém hledání jsme nafarmili noční stín. To bude mít magister Zikmund radost. Hned ráno jsem se za ním vydal, akorát teda vypadá, že chcípám hlady, tak se ještě rychle najíme. Já si tady asi nabídnu nějakou tu zmoklou zeleninu. Nebo je ti to vadit, když si tady ochutnám. To je jenom degustace, jo? Tak zbaštím tady všechno, co tady mám. Nějaká mrkvička, jablíčko tam ještě bylo. A motá se mi z toho nějaké bule, nebo co? Co to je? Máš to nějaký otrávený to jídlo, dej mi sem ještě cibuli. Ještě, no jo. Sakra, zlobě. Jídlo bych si dal. Cibulka, rychle to sežrat, aby to u mě nenašli. Ještě si tady dám housku. A
A už běží, už mě mají. Ty tam, zůstav. Tak jo. Viděli tě při zloději. No tohle si budeš určitě pamatovat, protože to už vyžehlíš jenom pořádným měšcem mincí. Čeká, takže mě nebudete ani prohledávat, já už sebe nic nemám. No zkusíme ukázat ostrý lokty, člověk se s tím nesmí vždycky párat, že jo? Víš, kdo já jsem? Koukej se srovnat, nebo ti tak zavařím, že tady budeš leda tak vynášet sračky, kamaráde. No ale... Ha, ha. To jsi mě špatně pochopil, promiň, můžeš jít. A to je místní richtář, jak byl najednou malinkatej proti mě. Jo, něco bych snět, ježišmarja, už radši ne, jdeme radši za magistrem. On má ještě snad zavřeno, nebo co? Čuky ťuk, čuky ťuk. Čuky ťuky ťuk. No podíváme se, jestli nám tam nenechal vzadu otevřený dveře. Jo, jsou tam, asi je tam nechal ten strážnej otevřený. Takzvaný zadní vrátka. Kde je ten magister? Tady chrápe jeho manželka. On ještě spí? No to snad není možný. A já jsem myslel, že v téhle době lidi stávali brzo ráno. Dáme mu tu bylinku ještě v pyžamu. Výborně, tady máš nádobu. Doufám, že tvému příteli přinese radost. Aha. Ty už se tady ani neukazuj, tebe nechci ani vidět. S tebou jsou jenom problémy. Knírači. Tak dobrá, a asi stačí už se jenom vrátit za Oldřichem. Oldřichu, tady je tvoje nádoba. Ach, děkuji ti tisíce radíky, nemohu ti dostatečně vyjádřit svou vděčnost. Prosím, přijmi tuto odměnu. No, a to je vlastně celý quest. Když se tady na to podíváme, tak vlastně vidíme, že je to trošku složitější, že vlastně všechno se to dalo vyřešit vždycky prostě nějakým podplacením nebo krádeží nebo bojem, tak jak by to mělo být, já jsem to tady jenom tak prostě nasimuloval, jak bych to asi udělal. No řekněme si na rovinu, je to hodně generický a naštěstí to samozřejmě nenahradí člověka, který ten quest prostě dokáže navrhnout líp, to je jasný, což je dobře samozřejmě. Ta zápletka s tím, že nějaká váza prostě nevím, je to docela blbost, ale ve své stupiditě je to vlastně docela milý. Takže abychom si to shrnuli, člověka to určitě nenahradí, smůla dané, musíš mít furt těch 200 lidí nebo kolik, ale určitě není špatný si to třeba na začátku, když to ten člověk navrhuje, tak si to tam jako nějak podrobněji zadat, čeho se to má týkat a možná to může sloužit jako dobrý koncept, který potom člověk upraví tak, aby to dávalo větší smysl a víc do detailu a nebylo to tak generický. Takže v podstatě ajíčko je dobrý sluha, špatný pán, něco jako oheň, že jo. Dobrý, děkuji, jestli tady tu blbinu dokoukali až do konce. Napište mi, co si o to myslíte a jestli se těšíte na Kingdom Come 2. A zatím se mějte moc hezky. Čau!